máme asi tak 200 hektarů. Pěstujeme pšenici, ječmen, brambory, řepka a ve zbytku je oves a ještě mák doplňkově. Jo, my dva, já jsem majitel a jsem je zaměstnanec. Protože počasí nedovoluje stříkat pořád podle potřeby, musí se stíhat stříkat, když je počasí a to nám umožňuje velký záběr s velkou zásobou vody, že můžu udělám spoustu hektarů s tím a nemusím vlastně často plnit postřikovač. Taky se to v těch časových intervalech, kdy se dá stříkat, se to vlastně dá stihnout lepší. Jsme na to vlastně sami dva, takže se to přelíná s různýma prácema na poli. Potřebujeme stříkat, dělat další práce a tady ten postřikovač nám umožňuje vlastně stíhat mnohem líp všechny práce. Především teda co, tak technologie pokročila dopředu, GPS systém, je tam tank control, to je velká výhoda, že přesně vím, kolik mám litrů vody, GPSkou vlastně objedu pole, zjistím, kolik hektarů tam mám, vím přesně, kolik mě vyjde vody, stříkám plus minus 20 litrů mě vždycky vyjde na tom poli a naprostá spokojenost. I s ovládání máme komfort terminál, ten je vlastně nejvyšší výbava a máme výkonný čerpadla, máme teda dvě čerpadla tam a je to velký výkon. Jinak nádrž jsme byli, pětku jsme brali, protože jsme byli limitovaní šířkou kol, nemohli jsme vlastně si vzít víc, protože bychom se nevyšli do meziřádku u brambor, tak jsme museli vzít pět kubíků a to máme kola široký 46 cm. Jsme původně zamýšleli, že bychom vzali dokonce 6 kubíků, ale že traktor jsme na to měli, tam byla otázka jenom do vybavení se kultivačními kolama vhodnýma. No a právě tady ta kombinace navládit ty kultivační kola, aby to pasovalo těch brambor, tak těch pět kubíků je tak akorát. Ne? Byla to změna trošku, ale stříkám 20 hektarový pole, 30 hektarový, ale taky stříkám 0,3 hektarů a taky se to dá. Je to takové jedno otočení. Musí teda člověk dávat pozor, být opatrný na krajích, protože většinou jsou všude stromy, keře, sloupy. To je velký problém, že na jednom poli máme třeba 6 sloupů. Nemůžu se pořádně mezi ně ani vejít, tak je to takový, ale funguje to dobře. Počítač to ohlídá. Já vlastně přejdu na pole, zapnu automatiku ramen, všechno se to dělá samo. Spouštění nahoru dolů, naklápění, stranový. Servis funguje dobře, vždycky na zavolání, tak do pár hodin většinou přijede někdo, kdo se tam, ale tak s tím starým strojem nebyl žádný problém. No, záleží to teda samozřejmě na dávce vody. My jsme hodně tady sevřený tím, že třeba je to, není to jedno pole, je to jedna plodina třeba na 9 polích. Takže to je skládání, rozkládání ramen, ježdění tam a zpátky pořád dokola. Tak ale těch 150 hektarů v těchto našich podmínkách udělám. Ale kdyby samozřejmě bylo jedno velké pole, tak jsem schopný udělat 500 hektarů za den, to by nebyl problém.